že cizí směnka musí obsahovat tyhle věcičky, jo, jako označení, že jde o směnku ve vlastním textu, bezpodmínečný příkaz, jméno toho, kdo má platit, jo, údaj splatnosti a teda datum vystavení, podpis výstavce. Jo, tohle je velice důležité, protože podpis výstavce a musí být vždycky. Jo. To znamená, že jestliže dostaneme platební rozkaz nebo účtenku, složenku, cokoliv, tak je tam podpis výstavce. Jo, tady máme občanský zákoník, 561 paragraf. A tady můžeme vidět, že k platnosti právního jednání, ta poslední věta, podpis může být nahrazen mechanickým prostředkem tam, kde je to obvykle. To znamená, že podpis výstavce, bod 8, jo, podpis výstavce může být i klidně mechanický podpis. Jo, to znamená, když nám firma pošle logo s účtenkou, prostě, že to máme zaplatit, tak to je podpis výstavce. Jo. A teď tady máme 10. paragraf stejného zákonu. Jo, a ta dokládá to, že my vlastně můžeme doplnit směnku, jo, i když v textu není směnka. Jediné, co stačí, je podpis výstavce. Jo. A nebyla-li směnka, která byla při vydání neúplná, vyplněna tak, jak bylo ujednáno, nemůže se namítat majiteli směnky, že tato ujednání nebyla dodržena. Jo, tady máme zákon 77, paragraf stejného zákona, a ten říká, že paragraf 10 je blankosměnka. Takže jestliže směnka, nebo i účtenka, složenka, jo, což není v podstatě myšlený jako směnka, ale má rysy směnky, že tam je podpis výstavce, jo, je tam bezpodmínečný příkaz zaplatit. Jo, můžeme se podívat na tu jedničku. Jo, je tam třeba účtenka, označuje, prostě má označení bezpodmínečného příkazu, jo, 2. 3 je tam jméno směnečníka, to znamená toho, kdo má platit. Jo. Údaj splatnosti je tam. Údaj místa, kde má být placeno. Jméno toho, komu nebo na jeho má být placeno. Jo. To všechno tam je, mimo třeba jedničky. Jo. V tomhle případě to znamená, že to může být doplněno směnečníkem. Jo, protože to je blankosměnka, to má známky blankosměnky. Výjimku tvoří samozřejmě, že jestliže nám firma nebo soud, správní úřad napsal třeba pokutu, která není oprávněna, jo, je nepodložena, je takzvaně ve zlé víře, jo, a je prostě není podepsaná, jo, tak to je hrubá nedbalost, s kterými nemůžeme udělat cizí směnku a zaplatit s tím. Paragraf 45 odstavec 6 jo, potvrzuje ve své formulaci, že směnka se neliší od peněz, jo, od moderních fiat peněz. Můžeme vidět, že tady se používá výraz směnečného peníze. No, to znamená, že když